už možná měl střílet. Jednoznačně to překombinoval, mohl to zkusit, podal nohou bránícího hráče. A na druhé straně rychlý protiútok, který Martin Dočekal zakončuje vyrovnávací brankou. Jakoby na tohle čekala celý dosavadní průběh, chvíle, kdy se trošku objeví skulinka v Chomutovské obraně. Výborná přihrávka, jednou rukou to byl tuším Aleksandr Majet, který tam poslal ten puk za sebe přímo na hůl Dočekala. Ten neměl problém překonat Laca, tam měl poloodkrytou bránu. Výborné odmítnutí toho bloku a přihrávka přesně na hůl Dočekal, trošku upozaděný. Chce pochválit Dočekala, že si najel správně tam, kde mohl dostat puk, měl volnou hůl. Tomu to nedokázal zabránit tomuhle rychlému výpadu. Hruška, Dočekal už mu najíždí. Hruška se snažil nahrát Dočekalovi a teď se zvedá. Na výšku Dočekalovi hole, ale rozhodčí. Nejprve ukázal gol a pak, že bude volat na video. A on rozhodně to od Dočekala byl skvělý postřek, protože ze vzduchu trefil parádně. Výborný. Uvidíme, jak vysoko. Tenisový, ale no, otázka je, jestli to bylo podle pravidel. Já bych si tipnul aspoň z toho prvního pohledu, že to bylo v pořádku. Teď už se mi to zase tak jisté nezdá. Ta hranice horní tyčky bude v tomhle tom hodně důležitá. Tak se snáší dolů. Já bych... Teď možná uvidíme, tohle bude záběr, který bude asi nápovědou. No, zas tak úplnou nápovědou není, protože jsme tam neměli současně tu horní tyč a dotek kotouče z holí. Já se přiznám, že v tomhle případě moudrý zatím nejsem. Martin Dočekal zatím střelcem domácího týmu. V každém případě výborně trefený puk. Ten puk se snášel do brankoviště. Laco reagoval vlastně tím, že šel dolů. Puk mu Dočekal klepl přes rameno do branky. Hat-trick pro Dočekala. A upřímně řečeno, jsem nevěřil, že se podaří ten puk procpat skrz Laca. Tady si myslím, že se Lacovi nepovedl ten přesun, protože přihrávka byla zpomalená. Nebylo to tak golové, ten puk Dočekal si s poměrně ostrou úlu. Nebo je skrz dětek, ta přihrávka jde pomalu, že byla zvolněná. Laco předvedl zvláštní zákrok, skoro bych řekl, že se mu nepodařilo vyjet, nebo se mu brusle zasekla. A vypadalo to, že nebyl tak proti střelci, jak by chtěl být. Trošku pootočený a najednou tam byla skulina. Já se uvidíme nejvíc. Přesně jak se říkala, taková podivná rotace od Laca, nebyl úplně v pozici, jakou by chtěl mít pro tenhle zákrok. Čepice na ledě. Martin Dočekal má svůj